vámi trošičku si i zašpásoval. Vidím opět, že hraběnka Marie Anna z Valštejna mě opět očekává, hned jistě její vzácný bratr Karel Josef Emanuel je někde na cestách. Vidím, že i na balkoně se vrchno spržuje. No, půjdu je tedy pozdravit. Tak, děkuji vám za bezpečnou jízdu, pane Kočí, a já se již odvézu k tomu krásnému stvoření, které mě vždy tak úsměvně vítá. Drahá hraběnko, buďte pozdraveni. A opět děkuji za krásnou kytici růží, aby mě připomněla, že touto kytkou jsem obdarovával ženy po celém světě. Děkuji vám, hraběnko, a jsem rád, že jsem opět mezi vámi.